Fit Nutrition. Sa týka tréningu. Ten tréning je náročnejší ako ten, ktorý si absolvoval teraz, alebo je to také lážo pláže, čo sa týka toho záveru? Ten záver, ten mi príde ešte takový, príde mi víc lážo plážo, ale ono to vypadá jenom na papíře, pretože ak je tam víc tých opakování, tak viem, že to bude daleko väčší peklo, ale na papíře to vypadá lehčej. Dobre sa to... I když jsem právě ze začátku dostal ten trénink, že super série, že po 20 opakováních, říkám si, jo, to bude malá váha, to bude v klidu, ale po druhé super série tak strašně pálí svaly a tak jsem úplně z toho vyšťavený, že se nestačím divit. Takže ano, na papíře to vypadá jako vážou plážou, ale vím, že to bude fakt jako procházka peklem tady tohle. No, bude to riadne bolieť, lebo ja viem, čím si prechádzal Marian, dokonca si pamätám, že boli také roky, že keď som prišiel k nemu na tréning a videl som, jak trpí, tak som povedal, vieš čo, stačí len jedna séria, nerob dve, kvôli tomu, že som ho ľutoval. Čiže no, určite budeme každý deň si volať a budeme zisťovať, že ako si zvládol ten tréning a budeme to ešte nejakým spôsobom doľadzovať. Zaujímalo by ma, čo sa týka tvojho okolia. Presťahoval si sa z Prahy naspäť do Zlína, to znamená, že máš to rodinné zázemie. Ako vnímajú oni tvoju prípravu na amatérskú olympiu? Vždycky, když se vidíme, tak se vyptávají, píšou mi, volají mi, takže to zajímá, moc mě podporujou. Oni už ví, jak ty přípravy zhruba probíhají, takže ví, že jsem hodně zničený, že často jim odepíšu třeba za víc dní, nebo když jsem na tréninku nebo jsem unavený, tak jim ani nevezmu telefon, že jsem opravdu se soustředím maximálně na sebe, ale největší teda díky patří mojí vlastně přítelkyni, s kterou teďka žiju, protože ta si zažívá, řekl bych, asi opravdu peklo se mnou, protože jsem unavený, jsem podrážděný, jsem bez energie, víceméně, když jdu na trénink, ona chce pusu, tak já jí ani pusu nedám, protože říkám, že mám prostě před tréninkem a se soustředím, takže ona si se mnou teďka hodně vytrpí, upřímně je mi jí líto, když si to vždycky takhle uvědomím, chci to potom určitě vynahradit po soutěži, ale je mi strašnou podporou, obrovskou, pomáhá mi, připravuje mi jídlo, pomáhá mi úplně ze vším, věří mi, protože ona ví, jak já jsem na každou jakoby věc, co se týče jídla, precizní a jako to, ta podpora její je obrovská a opravdu se jí takhle veřejně ještě omlouvám za to, jak se k ní občas chovám, ale je prostě zlatá a opravdu mě teďka drží nad sebou samotným, protože se, opravdu někdy se nechovám dobře, jak jsem vážně přejítý, dojdu z tréninku víceméně, buď lehnu nebo usnu, ale mezi tím mi nachystá věci, jakoby oblečení nebo něco, jídlo, takže je perfektní, moc jí za všechno děkuju a doufám, že po závodech mi neopustí, neřekne si už nikdy kulturistu. No tak môže sa to stať. Ideálne by bolo, že by si sa ešte pred Olympiou oženil, potom po Olympii sa už ťažko bude rozvádzať. No, to je dobrý nápad. Pozri, Olympia je až na budúci týždeň, to znamená sobota je voľná. Ja som sa inak ženil v štvrtok, to znamená, že aj cez týždeň sa môžeš oženiť, nie je to problém. A vedel by si si predstaviť prípravu napríklad, keby si mal dve malé deti? No, my vlastně máme jedno malé dítě, pětiletého syna, není teda můj, ale máme a musím říct, je to těžké, protože sám, jak jsem tak, když to řeknu opravdu takový sebestředný, tak se mu téměř nevěnuji, nechodím s ním nikam ven, víceméně ho odbývám, takže ani tady tohle mi není příjemné a musí to být opravdu náročné mít takhle malé děti, ale to ještě třeba víc, když se jim opravdu ti rodiče o ně jakoby věnují i v té přípravě. Naštěstí to moje zvládá perfektně, ale je to určitě těžké a
je mi to ale docela líto, že se mu méně věnuju, že s ním nejezdím teďka na kole, neběhám po venku. On vždycky řekne, pojďme ven něco dělat, a já se mnou tak říkám, to já prostě nemůžu dělat gauče, a tak místo toho jde buď sám, nebo vlastně s přítelkyní, takže... Tak Čambal má dvě malé děti, připravuje se na první soutěže. Teraz vlastne ide do Toronta na tretiu súťaž v rade. Ja nechápem, jak on to zvláda, úprimne povedané. Z toho dôvodu, že keď sa zamyslím, tak zo Slovenska, z tej špičky, vlastne len on má malé deti, on sa o nich stará. No, ja ho obdivujem, čiže klobúk dole pred ním. A ešte navyše, tak jak som vravel, presvedčil som ho, že bolo by dobré, aby sme spojili sily a nejakým spôsobom ti pomohli. Po amatérskej olympii už budeš mať nejakú pauzu dlhšiu, hovorili sme, že budeš odpočívať, takže všetko si vynáhradíš. Budeš chodiť vonku na prechádzky s malým, priateľka sa ťa nebude vedieť zbaviť kvôli tomu, že denne budeš mu tráviť 10-12 hodín, všetko sa to obráti k lepšiemu, uvidíš. Bude to tak. Poďme hovoriť o amatérskej olympii ešte. Mňa by zaujímalo, či si mal možnosť sledovať svojich súperov a koho v tej kategórii do 100 kg, lebo budeš súťažiť v stovke bez ohľadu na to, že či budeš mať 93, 94, 95 alebo nad 95 kg, nie je to už rozhodujúce, rozhodujúca stále je len forma. Koho ty považuješ za najväčšieho supera v boji o TOP 6? Ja sa priznám, že ja ani pořádne nevím, kto tam sa mnou bude v kategórii. Ja som sa spíš obecne díval tak na Facebooku, když niekto proběhne, že Roman Fried, nebo Petr Klenčír, nebo kluci od nás z Česka, jako Martin Dráv, Vojta Koritenský, Láďa Kurčík se připravují, ale nějak takhle nedíval jsem, teďka byly zveřejněné startovní listiny přímo v podle kategorii, ale přiznám, že jsem se nedíval na ty lidi, kde je to záč a tak, takže no, zaprvé se nechci tolik rozpilovat a lekat se, protože když jsem třeba viděl fotky toho Petra Klančíra, toho Chorvata, tak na to koukám a říkám si, tyjo, tak jako ten náš budou absolutku, tak ti lidi, co budou stát s ním, tak to bude nepříjemné asi být vedle něj, protože je obrovský, to je strašně obrovský. A nevím teda pořádně, kdo bude mým konkurentem. Nevím, koho se bát. Pro mě je důležité, aby vyšla ta forma a doufať, že to finále klapne. No pozri, ja som rovnaký ako ty, ja som takisto nepozrel, kto bude súťažiť v stovke, v podstate ani ma to nezaujíma. Ak nastúpite na pódium, v podstate pozriem a po nejakých 30 sekundách budem vedieť, na ktorom mieste by si teoreticky mohol skončiť. Samozrejme, všetko je to v rukách rozhodcov. A nie je tajomstvom, že ty spolupracuješ dlhodobo so spoločnosťou Amix. Bolo veľmi ťažké presvedčiť ľudí z Amixu, že nemôžu ťa fotografovať, nemôžu využívať tvoje meno v reklamných kampaniách. Myslím tie aktuálne fotografie, kvôli tomu, že sme vrali, že tú aktuálnu formu ukážeme niekoľko dní pred Olympiou. Bolo veľmi ťažké ich presvedčiť, že chlapi, počkajte ešte, nafotíme a ukážeme to tak, ako to bolo naplánované. No, to som bol prekvapený, tak takový problém to nebyl, pretože Amix úplně od začátku mě opravdu velmi podporuje ve všem úplně maximálně a i teď v přípravě, i když už to začalo vypadat dobře a viděli to, tak na mě netlačili, že to musí být, víceméně mě nechali volné ruce a pořádně podporovali dál, akorát až teďka na tom posledním focení, které bylo čerstvě před Olympií, nebo čerstvě nějaké 3 týdny před Olympií, tak potom už vlastně Ondra říkal, už by se to mohli něco ukázat, aspoň něco málo, protože byla škoda, že jsem vážně nebyl vůbec teďka vidět, nebyl jsem za sponzora, kromě toho, že jsem byl na FIBu, tak jsem se nikde téměř neobjevil, takže tu reklamu jsem teď moc nedělal, já jsem jim říkal, vydržte, spolupracuji teďka s Marianem a s Igorem, potom to bude určitě vypadat jinak, pak se to rozjede, pak udeříme a podpora tam byla, pochopili to, stejně podobně to dělá i Denis Wolf, který taky se neukazuje vlastně před soutěží až na poslední chvíli. Takže jsem rád, že Amix mi vychází vstříc úplně, co se týče všeho i co se týče právě tady toho. Vzpomenul si, že 14. mája, to znamená Května, tě fotografoval Ondra Čečotka. Čo hovoril Ondra na těba, když jsi se pozovlékal? No, Ondra mi tak upřímně řekl, no, nevěřil jsem ti, ale už ti věřím. Tak to mě potěšilo.
To bolo hezké. No veľa ľudí ti neverilo, takže ja som veľmi rád, že tá forma síce nie je súťažná, ale povedzme predsúťažná sa ukazuje tak, ako sme to zverejnili na tých fotografiách. My tento rozhovor doplníme fotografie práve z toho 14. mája, ktoré nafotil Ondra. To znamená, že ľudia si budú môcť urobiť akú takú predstavu o tom, že ako sa zmenil za v podstate 3 mesiace Šádek. Tak teším sa, že Ondra mal z teba taký pocit, že sa to zlepšilo. Mnohí ľudia ti začali viac dôverovať a ja vidím, že tie ambície u tých tvojich fanúšikov sú podstatne vyššie, ako boli povedzme pred tým mesiacom. Nebudeme hovoriť o nejakom výsledku, čo sa týka Olympie, ale opýtam sa, či si rozmýšľal, čo po Olympii, čo sa bude diať so Šádkom po Olympii. No, tak jak presne říkal, Šádek po Olympii sa budú musieť doma věnovat víc v rodině, spravit si to, budu muset vydělat zpátky nějaké peníze, které jsem teď vlastně v závěru přípravy, které mi teďka chybí, protože já jsem i přestal pracovat teďka na posledních pár týdnů, abych měl tu přípravu úplně maximálně zajištěnou, co se týče jakoby komfortu a toho takovou, mám teďka takovou profesionální přípravu, takže to trošku jde do peněz, to je vlastně nic nevydělávám a jak říkám, hlavně se budu muset doma věnovat a vynahradit to přítelkyni a malému, takže to je to hlavní a po závodech uvidíme, co spolu vymyslíme, která to když bude další, kdy to bude a jak budeme vůbec postupovat dál. Určitě bych byl rád, kdybychom teda společně zase pokračovali dál, protože vidím, že s vámi se to vyvíjí úplně jiným lepším směrem. A byl bych rád, kdyby se nám to podařilo vlastně zachovat. Uh-huh. Co říkáš na to? Zatiaľ nehovorím nič z toho dôvodu, že ja som niekoľko rád povedal, že Čambal bude posledný človek, ktorého budem pripravovať. Už to, že som ho presvedčil, že ideme ešte riešiť Šádka, už to bol nejaký ústupok, ale ja robím veľa ústupkov. To znamená, že môžem názor zmeniť. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať s Marianom, z toho dôvodu, že ja som si paradoxne uvedomil, že Marian má síce len teoretickú, ale predsa len šancu postúpiť na Olympiu, ak sa mu zadarí teraz v Toronte a skončil by povedzme na druhom mieste, získal by 4 body, znamenalo by to, že mal by 8 bodov a to už bola vysoká pravdepodobnosť, že na tú Olympiu sa dostane. Necháme to otvorené. V každom prípade ja držím prsty, nech sa zadarí na tej Olympii. Myslím, nie výsledkom, lebo tak ako som to niekoľkokrát povedal, výsledok pre mňa, myslím, že aj pre Mariana nie je podstatný. Podstatná je forma, ako nastúpiš na pódium. Podstatné je to, aby sme tam nevideli žiadne rezervy v tej forme. A ak tam tie rezervy budeme vidieť, tak znamená to, že ešte môže byť lepší, ešte sa môžeš posunúť ďalej a vlastne to by tiež mohla byť pre nás nejaká výzva. Milane, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Určite budeme rozprávať krátko pred Olympiou, krátko potom, ako sa vrátime z Toronta. Držím prsty, nech vydržíš ten posledný týždeň, kvôli tomu, že viem, že ten posledný týždeň bude pre teba veľmi, veľmi ťažký. Ja viem, čo sme ti tam napísali, to znamená, že nebude to prechádzka ružovou záhradou. Veľa síl, veľa psychických síl, lebo vlastne záver je práve o tej psychike. To znamená, ten človek musí byť pozitívne naladený, nesmie sa rozčuľovať, nesmie o sebe pochybovať. Ak vlastne budeš pochybovať, tak stačí, ak nám napíšeš, my ťa nejakým spôsobom už podporíme. Samozrejme už nie slovami, že je to zlé, že je tam kopec chýb, ale budeme hľadať na teba už len tie pozitíva a tie pozitíva ti budeme spomínať. Držím prsty, nech sa darí, ja verím, že to dobre dopadne. Strašne moc ďakujem nejen za rozhovor, ale hlavne za to, že sa mi s mojim venujete, že i Marian, přestože, jak říkáš, má přípravu, má deti, má rodinu, tak si na mne najde čas. Stejně tak ty, že i když Marianne poslední koho připravuješ, takže jsi na mě udělal čas. Strašně moc jsem vám vděčný, moc za všechno děkuji a těším se na Olympii a doufám, že společně potom na banketu budeme spokojení s tou formou, která se nám podaří předvést. Moc děkuju. No, něco pojeme, popijeme. Já byla připomněn, na telefonné linke jsem mal Milana Šádka, člověka, který v podstatě v úzovkách stál z mrtvých a před necelým týždňom ukázal ľuďom aktuálnu formu. Verím, že nie som sám, kto Milanovi drží prsty. Všetko dobré, Milan, nech sa darí.